To prostě z garáže. Ty vole, drtění harddisky. Ano, větraček z grafiky, teda procesoru. Lanka. A teď přichází vrejta. Magor, vole. Štípaní šťambic. Au. Ty vole, z tohohle což kysli. Oh, a je po ně. Chladíš. Vidíte, jak stočí. Natočte. Vždycky to. Repráček. Ano, je tam. Zbytek. A jsme... Výrobní číslo musím napsat. Ty vole! Ty jsi debil. Hlavně nenatáčejte obličej. Ano, to byl zásek. Ne, můj větrák ne. Jsi debil. Pevné. Ty vole. Čekej. Vidíte, prvotřídní harddisk. A je po něm. Oj, vedle. Teď tu vznik, vidíš to? Čekej, ukaž. Tady se zapisujou data. Jdeš štípat šťambice? Au. Ty vrahu. Pičo. Či má tu čipku, vole? To je ten stator. Ty vole. Ohled. Z čeho, vole? Nevím, to se dobře drží. Líbí se mi. Ty vole, ten drží. Co? Ty vole, ču. Na huzbárnickém znaku, vole. Ty vole, já nepochopil, jak se na to tam může zapisovat něco, vole. Teď jsem tě nenatáčel. Jsem se díval bokem. Co?